Dobrý den, přátelé, je tu vítěz MMA souboje, Matouš, moc gratulujeme. A řekni nám, jak to probíhalo, bylo to podle tvých představ? Upřímně ani ne. Já jsem měl ohromný strach, když jsem přišel, nebo ne strach. Já jsem věděl to, že Max prostě trénoval, já jsem netrénoval. A ono opravdu, nemyslete si, člověk, který trénuje, tak opravdu bylo vidět, že opravdu Max už je na vysoký úrovni a chvílema to vypadalo, že na tom bude líp než já. Víte, nejtěžší na tom byla ta přátelská síla, protože my v reálu jsme kamarádi a tohle si udělal v kleci, to mě hodně jakoby dostalo do takovýto, ale člověk si musí říct ne, musí, jednou jsme to, já jsem se ještě ptal Maxe, budeš s tím souhlasit, nebude ti to fakt vadit, když tě fakt něco udělám, ne, počítám s tím, dobře, šli jsme do toho, jsme smluvně krytý oba dva, tak jsme museli prostě a byli jsme rozhodnutý a odhodlaný, Max do toho dával to srdce a myslím si, že skutečným šampionem byl stejně on, protože já jsem sice netrénoval a jsem snad nebyl popravdě ani na jednom tréninku nějakým fakt jako hodně dobrým. A to není možný, něco, musel si dělat kliky aspoň. Ne, ani to, já jsem necvičil, já v podstatě kouřím, jsem kuřák silnej, jezdím v autě, nesportu, necvičím nic. Přátelé, když kouříte, vůbec netrénujete, skočíte do klece, dáte bombu a je to vyřešený, je to tak? Není, takhle, abych to vyjadřil, není to úplně vyřešený. Musíte hlavně se naučit dechat. I kouření, ano, nesmíte být silný kuřák, když si dáte občas. A asi se naučíte trošku dechat a nějaký takový ty základní průpravy. Máte kolem sebe fajn podporu, psychiku srovnanou. Může proti vám být sebesilnější člověk a můžete dokázat dost. A není to vždycky 100% třeba, ale když prostě spolíháte na to, co umíte a věříte jenom sobě a máte v sobě prostě takovou tu vervu, tu chuť do toho a případně třeba i pokračovat dál, tak si myslím, že můžete dokázat docela dost. Myslíš, že psychická síla je větší než ta fyzická nakonec? Ano, určitě. Samozřejmě s Maxem, kdyby jako to vás zajímalo, tak máme v podstatě hodně podobné handicapy. Max má handicap sluchu. Já mám zase handicap očí, no jo, ale oba dva máme nějaké prostě jako další onemocnění, závažnějšího třeba i charakteru, hodně podobného charakteru a máme prostě určité prostě nejenom to omezení toho charakteru, ale také to, že jsme nedokázali hned z počátku prostě do toho jít oba dva prostě naplno. Museli jsme se postupně připravovat, já jsem se připravoval mý, ale popravdě trochu cítím v sobě i tu bolest vůči tomu, že obyčejný učitel němčiny dokáže prostě porazit někoho, kdo je fakt víc jako sport, bojovník, kdo se tím i živí, protože Max v podstatě on pracuje jako sekuritka a o to víc mě to i mrzí, třeba přijde mi to nefér i vůči jeho trenérům, kteří do něj dávali hodně energie, probírali to s ním, všechno od základu. A já třeba ne, a prostě bez tréninku mi to tak jako přijde, trošku mě to mrzí, ale tak zase lidi se na mě sadili, ale přiznám se, strach jsem měl, když jsem přišel, protože říkám, bez tréninku tohle nemůžu dát, ale dal jsem na rady prostě svých kamarádů, kteří se věnují MMA již delší dobu, mám kolem sebe nebo ve svém nejbližším okolí různé lidi, kteří to dělají nebo se věnují tomu častěji, tak mi ukázali základní techniky průpravy, já jsem ani na po desátý to nedokázal, ale pak jsem si to zkoušel sám jako pro sebe a už jsem do toho začínal trošku přicházet a už to zase jako ze mě třeba šlo. A už jste se teď potkali po zápase? S Maxem ještě ne, ale chci se mu omluvit. Chceš se mu omluvit a podat si znova ruce? To konec konců chtěl, takhle si to přál on. Mně řekl, až to vyhraju na touši, tak si podáme ruku. Já říkám, Maxi, já nepochybuji, já fakt jako jsem velice skromný. Helejte se, každý máme svůj píseček daný jinak. Každý mu se ten život a ty hodiny rozběhnou jinak. Někdo je dobrý na úrovni sportu, někdo umění, někdo kultury, někdo umí něco jiného, každý je nastavený jinak. A proto bych třeba upřímně chtěl jako ze své profese říct, třeba nechápu některé kolegy učitele, třeba ale to chci říct i dětem a nejmenším a i rodičům. Nechápu třeba, jak někdo může prostě těm dětem upírat to, co je baví. Základní škola by měla třeba, to si myslím já za sebe, ze své profese, by měla rozvinout všechny oblasti dětského umění a cítění. Jo? Každý rodič by měl vychovat děti takové, jaké jsou, a ne jaké je chce mít. Nenutit nikoho do ničeho. A takhle to je a musíte to mít i u toho sportu. Platí to všude. A to samé v té škole. Učitele třeba, když dítě má sklon k hudbě, k umění, ke kultuře, tak nenadávat na dítě, že si sedne za klavír a něco zahraje. Protože to dítě chce, baví ho to. Jo, ne ho nutit do matiky, do češtiny. Helejte se, to jsou věci, které se v životě dají doučit. Já jsem taky neuměl matiku a maturitu jsem z ní udělal na vyznamenání. A pane učiteli, prosím vás, bude ještě další souboj, bitva v kleci, někdy? No, dostal jsem nabídku do čtvrtého zápasu, ale ještě si tím nejsem úplně jist, jestli to tedy přijmu, nevím hlavně s kým a proti komu a budu muset prostě to asi zkusit, jestli zkusím čtvrtý zápas, nebo případně pátý,
uvidíme, ale asi to ještě zkusit chci. Chytnul jsem do toho takovou sílu a slíbil jsem to organizaci, že do toho budu muset jít, tak asi určitě ještě půjdu. Moc děkujeme za rozhovor. Teď tady prochází mnoho borců, ale díky moc a držíme palce do další zápasu. Dobře, děkuji. Máme tady dalšího borce, který nezná strach ani slitování a utkal se s drsným panem učitelem. Ano. Jaký z toho máš dojmy? Chtěl bys mu něco vzkázat? Před chvilku jste se potkali. Je všechno v pořádku, co se týká vztahu? Zatím je to v pořádku, teďka jsme se jako takzvaně usmířili, jo. Ale jako, nejsem z toho vůbec zklamaný, že jsem prohrál, ale jde o to, že jsem tam zúčastnil a dostal takový ten respekt tomu, že ten handicap člověk může taky dělat tohleto, jo. A proto jsem přihlasím zatím. A Matoušovi přeju hodně štěstí a zdraví a přeju mu to. On říkal o tom, že ho mrzí, že si prohrál a že ho mrzí to, jak se o tebe starali trenéři, že ty si fyzicky měl natrénováno a on vůbec. Chtěl bys to nějak okomentovat, že ta psychická síla je třeba větší než fyzická? Já jsem si to právě původně jsem chtěl nic bojovat, jako pokračovat, ale mě by kopnul do trojúhelníku, takže pak jsem to musel už ukončit, protože to, u toho trojúhelníku to bolí víc, jo. Takže proto. A bude ještě nějaký další zápas? Chtěl bys to ještě zkusit v kleci? Můžu zkusit s tím klukem s kamením, uvidíme, jestli dali to přímo nebo nepřímo, ale jsou tady taky nějaký lidi, kteří vlastně to umějí a dělají to a hoda. No. A jak se cítíš, bolí něco? Ani nebolí mě nic, jenom mě jakým kopnul do toho trojúhelníku, tak a jinak je to v pohodě všechno. Moc děkuju za rozhovor. Nemáte dáš. Hoši, děkujem, hoši, děkujem, hoši, děkujem.